udělat nějakou specialitu z Rakouska. Je to takový jídlo, který se jmenuje Kernknödel mit Vanillesoße, což z česky znamená kynutý knedlíky s vanilkovou omáčkou. To je tak dobrý. Já jsem se do toho zamiloval. A co je u toho zajímavé, že ten recept původně je český, ale císař Franz to přinesl do Rakouska a pak to tam zůstalo. Ten recept vůbec není těžký, jako všechny moje recepty. A poté já vám ukážu, jak udělat ten Kernknödel mit Vanillesoße. První věc, začneme s knedlíkama. A proto budeme potřebovat tyto ingredienty a ty množství najdete v textové oblasti toho videa dole. Začneme s hladkou moukou, pak čerstvý dobrý máslo, 3 žloutky z vajíčka, čerstvý droždí, špetka soli, cukr a čerstvý mlíko. Aby to těsto nám dobře kynulo, tak já doporučuji začít s tím droždím, rozbít to na malinkatý kousky, takhle rukama, na to přidat půlka toho cukru, mlíko, taky trochu mlíka, přibližně, nevím, 100 ml. A zamícháme to, to mlíko musí být teplý, jo, jenom teplý, ne horký, to můžete tam klidně dát prst. A ono, protože jak to je teplý to mlíko, tak to pomůže, aby ty kvasnice začaly líp kvasit. A poslední věc, co já tam přidám ještě, jenom 1 lžíce té mouky. A zamícháme. A teď já to přikryju se stretch folií. A ideálně, jestli to dáme někam, kde je teplo. Já, protože dneska zrovna není tak perfektní počasí, tak když není perfektní počasí, já to dávám do trouby na 45 stupňů. OK? Na 5 minut to tam nechám, aby ty kvasnice začaly kvasit. Mezitím, co ty kvasnice se mi připravujou, tak já tady zamíchám ten zbytek těch ingredience, kromě mouky. Znamená žloutky, mlíko, cukr, špetka soli, a jsem rozpustil to máslo v mikrovlnce. A zamíchám. Dívejte se, jak se to krásně udělalo. Jo? A tohle je perfektní, protože tohle nastartuje to těsto a bude to velice nadejchané. Teď já tohle vezmu, přidá to na ty tekutí věci tady. Taková pěna se udělala, jo? Protože se to dělá perfekt. Zamícháme pomalu. A teď budu na to přidávat tu mouku a míchat. Pomalu přidávat a míchat. Tak, tady už to těsto mám dost hustý, a já už s tímhle nemůžu míchat, tak já teď vezmu spatula a s tím to budu míchat. A promícháme. Nakonec musíme to těsto dobře promíchat, takhle rukama, přibližně 2 minuty, aby všechny ty ingredienty se dobře zamíchaly. Jak jsme u konci, tak já co dělám, já to těsto jako dám pod, dolů takhle, jo? Aby nahoře jsem měl krásnou kulatou surface. A teď vezmu nádobu, já používám skleněnou, a dole jsem dal 1 lžíce rostlinného oleje, a teď tohle na to dám, aby se mi to nepřilepilo, jo? Ten olej já používám. A úplně nahoru dám taky takovou malinkou lžíce toho oleje a dám to kolem dokola,
A to je jenom, aby se mi to nepřilepilo, jo? To je ten celý cíl. A teď to přikraju se stretch folie. Já používám skleněnou misku, protože ta stretch folie se na to krásně přilehne a to, co já chci, aby se stalo. A teď to dám zpátky do té trouby na ty 45 stupňů, až tohle zdvojnásobí. To je přibližně 30 minut. Mezitím, co se nám to těsto kine v té troubě, připravíme ten domácí vanilní sósy. To je úžasný recept. A ten recept můžete používat i na vaše jiné recepty, protože je to opravdu super dobrý. A k tomu budeme potřebovat mlíko, čerstvý mlíko, 8 žloutků, cukr, špetka soli a tohle je vanilkový lusek. A já už vás slyším, co mi říkáte. Hej, Michaele, tolik žloutků, co budeme dělat s těma bílkama? Já mám pro vás řešení. Velice jednoduchý. Je jeden recept, který jsou to makronky. A tam se zrovna používají ty bílky z těchto vajec. A on ten recept taky na ty makronky je super. Odkaz máte tady nahoře. A určitě vám doporučuji, aby taky jste to zkusili. Speciálně teď na Vánoce. Oh, je hodně času to dělat a je to opravdu velice dobrý. Začneme, že rozpůlíme ten vanilkový lusek v půli a vyndáme tu pravou vanilku zevnitř. A to přidám tady do mlíka. Tady ty lusky nevyhodíme, dáme je do toho mlíka, aby se to vylouhalo a pak to vyndáme. Tady mám to mlíko a ta vanilka, na to přidám ten cukr, špetka té soli a dám to na maximum a zamíchám. A budeme čekat, až se mi to začne vařit. Už se mi to vaří, tak já vypnu tu plotnu a dám to mimo té plotny a nechám to 2 nebo 3 minuty vychladnout. Tady mám ty žloutky a já teď to horký mlíko budu pomalu lejt na ty žloutky a rychle míchat ty žloutky, aby se mi neuvařily, protože to mlíko je horký, tak nechci, aby se to uvařilo a budeme pomalu to tam lejt. Tak, už mám to zamíchaný s tím horkým mlíkem a teď to vrátím do toho hrnce. A vrátím na plotnu střední oheň a budu furt míchat, až se mi to trochu zhustí. Tady ten proces musíte být opatrný, protože ono najednou to začne být hustější a nesmí tohle se vařit. Jo? Protože tam máme ty vajíčka, tak to se nesmí vařit. Znamená, jenom chceme, aby se to zhustilo. Už to voní tak dobře tou vanilkou a ten krém. A já už to mám hustý, to znamená, já vypnu plotnu a dám to z plotny ven a jsme připraveni. Podívejte se, jak to krásně vykynulo. Jo, dívejte se, to je ne dvakrát, ale možná i třikrát větší. Tak, a teď já vyndám tu folii. Ji schováme ještě, jo? Budeme přikrývat. A co uděláme? Já to jako do toho takhle udělám, aby ten vzduch z toho odešel. A teď já to těsto mám tady na prkínko a já to rozdělím na menší porce. Nejdřív na půl, pak zase každá půlka na půl, aby jsme měli přibližně stejně veliký knedlíky. Knedlíky Germknödel jsou tradicionálně plněný s povidlama. Určitě každý z vás má jeho recept, jak dělat povidla. Já taky si dělám moje domácí povidla. Chutná to super bombasticky a je to k tomu jídlo super. Teď je to to nejjednodušší. Já vezmu to těsto, udělám z toho takovou placku,
přibližně, aby to mělo tloušťku 1 cm. Takhle. A teď vezmu velkou lžíci povidla, dám to v půli. Nešetřete, jo? Když uvidíte, že to je málo, tak klidně trochu přidejte víc, protože je to tam dobrý. A teď, co uděláme, vezmeme ty konce a takhle spojíme všechny ty strany. A takhle tlačím na to těsto a tím pádem já to takhle dole stmelím. A co udělám? Já to takhle teď otočím a tady jsem připravil takový pečicí papíry, takový čtverce a já to jenom na to dám. Tohle teď necháme kynout zase v troubě, přibližně už jenom 15 minut a oni se zdvojnásobí. Ty knedlíky, protože já je budu přikrývat a nechci, aby se mi to na to slepilo. Teď ty knedlíky přikryju s tou stretch folii a dám je zpátky do té trouby na ty 45 stupňů, aby se mi zase zdvojnásobilo. A my teď potřebujeme, aby jsme ty knedlíky uvařili. A se to nejlepší možná způsob je to vařit v páře. A na to jsou normální hrce, které můžete koupit nebo od babičky si půjčit. A já jsem měl takové štěstí, protože moje sestra mi přivezla takový dárek. Tohle je čínský hrnec, který pracuje na páru. A já ho mám strašně rád, protože ta horní patra je udělaná takhle z bambusu. A co je na tom hezký, že má to víc pater a záleží, kolik lidí já mám pozvaných, tak tolik pater já udělám. A to si myslím, že je super a funguje to perfekt. Tak, tady se nám to krásně takhle vykynulo. Vyndáme tu folii. Super, wow. A teď já vezmu ten knedlík. A dám to sem na tohle patro. Tak, a teď dám to tady. Já mám vodu, která se vaří. A já dám tyhle nádoby na to. A budeme to vařit v té páře mezi 15 až 20 minut. A teď tady jsem zamíchal mák a pudrový cukr a jenom to dáme takhle nahoru na ten knedlík. Oh. Děkuju moc krát, že jste se dívali na moje video. Taky moc prosím, jestli mi dáte lajka, a tak, jestli chcete odebírat moje videa, pravidelně stačí kliknout na ikonku odebírat a dostanete zprávu, že je nový video na YouTube. Já vás zase uvidím příští týden a už se na vás těším. Tohle určitě zkuste. Dobrou chuť!